Strana 14, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte je, slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Slovní úloha zní. Zlatník má k dispozici 35 gramů stříbra. Vypočítejte, kolik stejných přívězků může zlatník vyrobit a kolik gramů stříbra mu zbude. Pokud úloha A přívěsek váží 4 gramy. Takže krátký zápis tentokrát má zlatník stříbro stříbro a má ho 35 gramů a teďka ten jeden přívěsek, přívěsek váží 4 gramy. No a my se ptáme kolik z toho těch přívěsků z toho celkového množství vyrobí. Takže 35 rozdělíme po čtyřech. No ale 35 nepatří do násobilky, takže nejbližší nižší násobek je 32 a to je 8 a do 35 chybí 5 zbytek, do 35 chybí 3, to bych se tak. Takže co můžu říct, že zlatník vyrobí Osm přívězků a 3 gramy mu ještě zbudou. Je to tak? Ano, je to tak. 3 gramy stříbra mu budou. Dobře, takže máte tady ještě úlohu B a úlohu C, kterou vypočítáte již sami a za chvíli po přerušení videa se vraťte pro řešení. Tak máte spočítáno? Bezvadný. Takže O co šlo? Celkové množství stříbra bylo stejné, ale teďka ten přívěsek vážil 5 gramů, takže jsme 35 dělili. No a ono mu to v tuto chvíli vyšlo úplně přesně. Čili 35 děleno 5 rovná se 7, 7 přívězků a vůbec žádné stříbro mu nezbylo. Pokud dělal 6-gramové přívěsky, tak jich vyrobil pět a ještě mu pět gramů zůstalo. No a další úlohy, tak buď si vymyslete, kolik máte gramů a vymyslete si přívězky, anebo zůstaňte u 35 gramů stříbra a můžete ještě třeba mít 7 gramový, 8 gramový, já nevím jaký přívěsek.